Uděláme ASMR čuráci. Tropical Breeze. To originál. Tropical Breeze. Ne! Já musím dobrat HP do piči! To je tady nohdí! Já potřebuji... Kurva! Yeah. Kurva. Já jsem pičus. Jo. Jo. A namotávám je, protože mi to jde. Když ne, pojebe stejně, přileze. Jsem sem přiletěl, vaše hlavy přeletěl, nechtěl na pofelza. A namotávám je, protože mi to jde, když ne, pojebe stejně, přileze, sem přiletěl, vaše hlavy přiletěl, nechtěl na pofér, radši vzadu odšel. Beru svý bičis a jedu domů, kámo, ten kokot. To je, kámo, tak to ne. Moc. A teďka to tady mám blíbe, ticho! Ej. A ta kurva, ta kurva je moc, potřebovala by naplnit nos. Jsem jak Family Frost, přijedu a potom olízni to. A ta kurva je moc, potřebovala by naplnit nos. Ten je prost. Když ty... Easy Battle Royale v mori. Ne, ne. Je. To je čurák, vole. Škrabení vrabčák, ty bíče, to jsem nechtěl říct zrovna, ale... Tak mi to trochu uletělo, no. Kamu týpci? Ne, ne. Yes, sir. Pojďme fight, pojďme. Ty jsou najetý, ne? Kde jsou bumrlíčci? Pojďte, kloci! Jo, Vice. Prtrána do prázdna. Come on, mám... Já mám korunku. Ne, ne! Ty blázne! Easy! Vyhráli jsme? Jo. Ty vole, winner, winner. Chicken dinner, chicken dinner. Easy game, easy. Konečně, vole. Top, kam. Edo, vyhráli jsme. Edo. LK. Kurva. To já když... Co to na mě spadlo? No mi prostě jo, to spadlo. Kam jste jeli? Jo, nic. Ještě budu. Kam jste Yeah! Awa! Co vole děláš? Ty piča. Uvidí Radku. Ty čuráku. Co tady děláš? Ty čuráku jeden. Jak já vole. Ty krávo. To je debil. Ty krávo. Ty krávo. Debil ty vole. Kamu? Jaren je mi řídit. A Maty boural. Klasika. Maty do mě najel, hoši. Já jsem to viděl. To byl náraz. Ty pičo, tady... Jardo, kámo, ta tvoje barva, to je jak... Co to bylo? Co to bylo, teď, vole? Co to bylo? No jasný. Jdi píči. Hej jo. No já musím vypnout Discord. Já vás slyším jak čikmák.
Hajduchová Marie poslal 30 korun českých, největší jednorázový dono od mamky v historii. Děkuju. No tábor jako vedoucí, ty kokos. Ty píňa. Bych tam mrdal ty děcka, nebo jako že teda ne. No jo, tak jo. FBI, open up! Debil. Drž butý koko, to mi bolí vzadu osmička, nemůžu se soustředit. Kamu, teď mám... Bochu, já jsem teď, já mám pospocený ruky teď. Ne! Jo! Ne! Ty mrďko nasraná! Tutoriál. Jo! Jo! To se nám rozmrdí. Cigan vždycky jde první, vole. Jo, Jarku! No! Jo! To je ono! Kde jsou ty emoce? What's up? What's up? Wow, píč, ale kde? Rozcíle tvůj dům jako kulomet.